Tak, vítejte u streamu. Dneska tu máme druhé kolo druhého ročníku Guilty Gear ligy. A tady se nám připravuje první zápas, ve kterém bude hrát Motion Man s Argoneusem. Zatím čekám, jestli se ke mně někdo připojí na komentování. Tak, pardon, já si jenom napiju. Tak, čekáme na Motionmana. Tak, výborně, Motion už sedí. Tak, pojďme na to. Kai proti Jackou. Už jen tady prezentuje domečky a tlačítka ve velkém, jako obvykle. Uvidíme, co s tím udělá Argoneus. Jako má dobrou hru z dálky. Problém je, že Motion se k němu velmi dobře dostává. Zatím se mu daří chránit si své domečky. Velký tlak v rohu. Ano, dostal se z rohu, domečky nechal za sebou. Pokud se tam nenechá zatlačit zpátky, mohlo by to vypadat dobře, no bohužel. Tak. První kolo velmi suverénním způsobem Motion Man. Vidíme. Zdá se, že Ki není překvapení jenom pro mě. Jsem říkal, asi mi něco uniklo, ale zcela zjevně neuniklo. Zcela zjevně je to překvapením i pro ostatní. Tak. Jak to tady vypadá? Pardon. Motion tady naprosto nekonečná série. Výborně. Nicméně Argoneus si nevede úplně špatně. Ale nedaří se mu zastavit tu šílenou ofenzívu. Tak. Nějaké ty wake-up. A tohle to zastaví veškeré jeho fireboly, minimálně na nějakou dobu. Skončil přímo u domečku, skončil přímo u panáčku a skončil. Takže první hra Demotionovi. Vlastně počkat, tady nemusím tohle z toho, nemusím přepínat. Nejsme v Tekkenu, tady funguje rematch. Takže jdeme rovnou do druhé hry. Counter. Motion zatím nepoložil žádný domeček. Nicméně i tak se mu celkem daří. Oba dva už jsou bez burstu. A první domeček je tady. Druhý už. A Argoneus je, zdá se... Ne, dostal si z rohu. Chtěl jsem říct, že je loknutý v rohu, ale komentátorské prokletí. Tak, tlačí Jackou pryč od jejího domečku. Dokonce s ní i prohodil. Ale už tady máme další domek. Další. Tak teď se Argoneusovi docela daří. Když se mu odolává, nedovolí Motionmanovi stavět domečky. Nutí ho hrát relativně honestní hru. A dostává díky tomu kolo. Tak, na komentování se zatím stále nikdo nepřidal. Motion rozhodně nemůže, když hraje. No uvidíme. A opět tu máme stejnou situaci. Motion se snaží Arga loknout v rohu. Teď ho ale dostal z rohu. Tak, přelezím si ho tam dál. Ne. Teď? Taky ne.
Argonosovi se podařilo nedostat do rohu. Panáček mu tam zastavil jakýkoliv pokus engageovat. A tohle nebyl dobrý nápad, házet tam fireball ve chvíli, kdy Motion má stále kolem sebe auru. Pardon, nevím, jak se jmenuje správně. Vím jenom, co dělá. Tak, command grab. A tohle už vypadá celkem dobře. Celkem jednoznačně ano, že tohle kolo půjde Motionovi. Tak, a Motion je na match pointu. Nicméně Argoneus si v téhle hře vede rozhodně líp než té předchozí. Pěkný back dash. Tak, šel z rohu, nicméně furt má za zády dva domečky, které tam nechce mít. Vejka voky zeme, command grab. Tak, vidím, je to až překvapivě vyrovnané, tohle sto kolo. Nicméně Argo ho potřebuje vyhrát, jestli chce jít do poslední hry. Už se nám tam začínají montovat různé nepříjemné propriety typu panáčci a podobně, vylevlované domečky. Tak, co nevidět, nejspíš uvidíme command grab. A je to tady. Takže Motion Man vyhrává 2-0. Submit. Tak a teď nás teda čeká Melichor versus Iridium. Tak, doufám, že mě Motion tady podpoří při komentování. Tak. A jak je kód toho? To jde tady někde zjistit, ale já tuplem z klávesnice fakt nevím, jak dohledat ten kód toho roomu. Jo, tady to je. Takže pošleme. Tak, Iridium se nám chystá tady joinout. Pardon, já se trošku narovnám. Ať vám neutíkám z obrazu. Ať jsem v obraze. Motion stále nikde. Tak. Melichor už čeká. Motion nám zmizel. Teď stál přede mnou. Tak. Tak Argoneho se tu máme. Melichor tady pobíhá. A Motion musí restartovat hru, bohužel. Tak asi na něj počkáme. Tak newcomer je kdo? Iridium. Jo. Ale Motikon tu stále není. Tak zdá se, že jdeme na to.
Tuším, tu není, zdá se, takže je to na mě. Tak. No, jsem zvědavý, tenhle ten zápas měl své fanoušky, ale zatím se to vyvíjí celkem dost ve prospěch. Tak, velký trest. Ano, velký trest. Melichor sedí na burstu. Nepoužil ho, aby se dostal z komba. Tak, tenhle ten trest nevyšel. A teď velké kombo. Pardon, já tady jenom v rychlosti. Hodím odkaz, že jsme na streamu a už se věnuju vám. Tak. Melichor tady bojuje s prakticky neexistujícím životem. Tam nevidím nic. No, teď už tam opravdu ani nic nemá, evidentně. Ale fakt jsem tam nic neviděl. Píďa chválí Melichor, že neudělal Gunflame Ears Run-Up Dust, ale Gunflame Ears Run-Up Kick Dust. A je. A něco se děje. Doufám, že to bylo u mě a ne u nich. Když jako u mě se zdá všechno v pořádku. Ale nechme toho, tedy Melichor tedy aktuálně Iridia šikanuje v rohu, krásně si počkal, ale nepotrestal. A naopak sám bude potrestán. Tak, máme tady Moušna, já si ho trošičku zhlasitím, mám ho nějak potichu. Tak, zkus něco říct, prosím tě. Tak, já se obávám, že tě mám potichu, anebo že se máš potichu ty. Lepší to je. Teď je to lepší o trochu. Jo, zase si tě vyskodnu. Já jsem si tě dal na maximum. Tak, ty, ale počkej. No, to už zní dobře. Tak, pokud se někdo dívá, poprosil bych i o referenci o tom, jak je na tom Motion, i případně jak jsem na tom já proti hře. Za hlasitostí, doufám, že všechno v pořádku. Oni už začali, počkej, tak já jsem... Ano, oni už hrajou. Je to 1-1 na kole aktuálně. Melichor zrovna teď šikanuje Iridia v rohu. A myslím, že to byl opět Píďův vychválený mix-up. 5D Irc... Ne, ano, 5D Irc Run-Up Kick Dust. Tak ano, a Melichor se... Ano, stun, tohle to už bylo jasný. Takže... První hra jde Melichorovi. Jsem prý skoro neslyšitelný, říká Píďa. Skoro neslyšitelný. Aha, tak můžu... Zkus teď něco říct, třeba. Halo, Bepis. Gunkate. Případně já bych mohl stlumit, přemýšlím, jak bych mohl stlumit hru, aby nebyla tak hlasitá hra. Asi bych musel vyskočit z té místnosti a dostat nový invy. To můžeme přijít. Ale to nemusíš, stačí v OBS, ne? Si stáhneš... No jenom, že ty sedíš samozřejmě na stejným jako hra, na stejném kanále. Protože plocha. Tak. Nicméně... Já si ho budu těklo přidržovat u pusy, pak to můžeš nastavit. Jo, přijde mi, že teď je ti docela dobře slyšet přes hru, tak doufám, že... Ano, Argoneus potvrzuje, že je to není OK. Tak se drž u pusy a komentuj, jestli vidíš. Výborně, Melichor se to vůbec nebojí. Jde dovnitř. Frinter je fireball, hafny, nesmrtelný. A jení požírá všechny nexické frintery. Preemptivní dvaha, Melichorovi nevyšlo. Výborně, anti-air Genviper. A výborně, homo install. A vycákal se na zemi, co je... A jí hrál hrozný hovno. Mexický frame trap. No to teda. Opač Mexika.
výborně kvalitní Farish ID. A matchpoint. Mě zajímalo, ID má zase 16 frameů delay. Jaký je u něho zvykem. Vypadá to, že jo? Nebo si někdy ukážu, že hraje taky hobby. Ale to vůbec nevadí, to jsou tyto zápasy kvalitnější. Tak. Žádný instablok na Fafnir. O, výborně, Melichord Rinkin nezná tenhle setup s míčkem. Tak, Aini jednou v životě má někoho v rohu. Poprvý a naposled. To snad ne, stále si drží presuju. Melichord Grand Viper jo. A to byl zajímavý způsob, jak se dostal z rohu. Jo. Že už jsem viděl ledas, co, ale... To je technologie, co... Výborně, Irc do ničeho. Bylo dobrý. A jako udělat asi dvousekundový útok na to, aby se dostal z rohu, jako ho vyfnout, to bylo zajímavé. Tak, tady kluci myslí, že hrajou Street Fighter a po sobě hazí kuličky. Jo, to spoznal podle toho, že hrají Street Fighter Footsies, jo? Jo, a pak stejně skočí. A jo, konečně ho trefuje. A jiný vypadá, že má taktiku, že prostě jenom ho uzoomingovat. A výborně, Mojka budík, to je pro Riku. Dobrý, to byl dobrý it. To aktuálně dobrý it. A myslím, že to stejně ani nejde. Ale stejně a zase, jak to ten Melichor dělá, to už je podruhý, co žil a neměl ani pixel life baru. To jsou Melichor strategy. hezký anti-air. Aha, no nicméně, Melichor má matchpoint. Odvrácený. Viper, výborně. Prostě online. True online. Online bojovníci. A výborně. Vade to hodně. Jan a zase. Páto, že ani požádají každý fightball fakty. Melichor ještě nezjistil, že už začít dělat fightball fakty. Mixupoval to fightball. Kdy tomu ani odečku tekl z rohu. I Píďa chválí, že zvuk už je docela OK. Výborně. Tak já tě můžu ještě o kapičku hlasitěji hodit, to není problém. To byl next level mix-up. Fireball RC ne, tohle byl mix-up. Prázdnej burst. A jiná komba. Ale dropnul distankoval, ale nevadí. Konečně udělal damage. Ale vypadá to, že stejně nerychle hodně ušituje. Výborně jiný. Tak, musím tě potrestit. A je to... 2-0? 2-0. Já myslím, že Aini... Aini měl asi špatný fakul konec. Tak, já vypadním střílek, Melichor 2. Tak, já se kouknu... Myslím, jako nějak, já si se vydám jako normálně, to nebo dřív nějaký. Já tady zkusím přijít na to, jak vyskočit z místnosti. A půjdu si jenom stlumit hru, prosím počkejte na mě. A to můžeš jít v meníčku? Počkej, můžeš si vyvolat meníčko tady. Jo. Jo, hele, nějaký meníčko mám. Teďka, ne, to není, to je něco jiného. Nejsi config. Ne, počkej. Zedí řekne, já mám nějaký alternativní ovládání. Já jdu z místnosti a spravím si to. Já mám totiž nějaké alternativní ovládání, co ta hra má sama předdefinované. Píďo, jestli tě můžu poprosit, že bys mě v mezičase, jestli posloucháš teda, pozval. Config. To je co? Sound and language. Master volume slumíme na 80. My se ale nekámu učíme. Friendship ale s Pidou se kámoším, s Pidou jsme nejlepší kámoši v tuhle chvíli. Protože mě zve do místnosti a mělo by to být všechno OK. Hru jsem stlumil o 20%, tebe jsem asi o 10% zesílil, nebo celkově jsem to asi o 10% zesílil. Ty by se mohlo být v pohodě, třeba nám to řekne Pidě. Tak co, koho budem tyko hrát? Já potřebuji přijít na to, kterým tlačítkem spektakuju. Já chci vidět Melichor odpad, když máme to štětý moment. Tak, už spektakuju. Pardon, tohle z toho alternativní ovládání mě fakt zabíjí. Takže se fakt omlouvám. Takže teď je odpad Melichor, jo? Já jim jdu napsat. Tak jo, to bude nejlepší. Těším, ano, teď je Melichor odpad. Uvidíme fakt technologie z Mexika. Jeden mešťuje 2P a druhý mešťuje Green Viper.
ale málo ví, že jeho oponent má taky Grand Viper. Teda Grandpa Viper, aby byl přesně. Tak. Tohle je highlight turnaj. Zomry, ano. Tak, poprosím, kdo kouká na stream, jenom jakmile začne hra, až to začne být trošku hlučnější, tak jenom potvrdit, že motiona dobře slyšet, mě dobře slyšet a hra, že existuje. Doufám, že jsem to vyvážil dobře. Odpad a jeho Slayer, to jsem ještě neviděl, to bude fakt odpadní Slayer. Malichor se nezdává svojí americké stáže. Byl dobrý devky. Zase devky. Pokus o devky krosat, ale špatný pisí. Veně, vypadá to, že... Paniš Mexika. Pokud se nepletu, tak oni oba dva milují prostě hrát extrémně agresivní a něco mačkat. Říkám to dobře? No, odpad rozhodně rád mačká 2P, ale to nevím, jestli se Slayerem úplně půjde. Ale ani nevím, jak dlouho hraje Slayera. Možná je to Day One Slayer. Oh! Home install. Vidím. Ale Lichor prostě se rozhodl, že učipuje odpada. Tak já tady jenom v mezičase jenom Iridium má... Odpad se tapuje internet, jo, ale bohužel. Iridium má velmi špatný internet dneska, takže požádal o diskvalifikaci z důvodu absolutně nehratelných zápasů. Takže ho diskvalifikujeme, respektive prohraje další zápas v Loser. To je ten option select. Myslím, že ten mobil něco s ním udělej. Pohodě, to byla tady SMS-ka. Já jsem si všiml. Blahlasitější než ty. No, rozhodně. Výborně, to byl zajímavý trade. Tady se hrajeme Blaze Moon, se samý counter. Day one Blaze Moon. To byl takový Melichor mix-up. Mapa Hanš, nebo co tam jde. Reco 5D. To jsem ocenil. Co jsme neviděli, jestli jediný Pajobank, jestli. Já musím nedal pozor. Výborně. Odpadne, že spal, prostě slide. Jump in, empty jump slide. Prostě Melichor unblockable. A výborně, to jsem při Mexiko. Teď vyhrál, jo, už to vidím. Chvíli jsem fakt nevěděl, kdo vyhrál. Vyhraje tady lepší guilty. A po první pár banker, ale... Kdo zahraje větší odpad, ten vyhraje, jo. Mě zajímalo, jestli umí to komu pilebanker. Možná se to dozvíme ještě dneska. A counter hit, ale vyhrál. Takový Amex by to hned konfirmuje. Melichor tu proměnu vysloveně miluje, co? Melichorovi se vyplácí použít Home Install. Co to bylo? To byl nějaký mexický pokus o ten... Ježiš. Co to jmenuje? GG. Slyšel jsi ho? To asi řekl. Oni nedali rematch. Nicméně už mě všechno jede, všechny zápasy vidím, se všem mám prvotřídní spojení. Protože dnešek je ve znamení alternativních postav. Uvidíme, koho bude hrát Pidio. Vidím Melichora jako jasnýho adepta na top 3. Melichor je věděl, že zapracoval na svých mixupech. Brně. Ale má kuma, to se cení. A oni ty koma docela bolej, jako. Jo, no, to se jenom Melichor posadil s těmi jedním sešudě. A když se to naučil, ale ty doby z toho těží. Jo? Rozumím. Ale vypadá to, že Slayera moc dobře nezná. Vypadá tam hodně counter hitů, ale odpad taky nezná Slayera. Nicméně, všimám si, že Melichor volí oblíbenou strategii všech Tekkenistů a poslední dobou i Street Fighteristů. A to je, že mojí nejlepší obranou je můj útok. Prostě No to rozhodně. A když už to nejde jinak, tak Invincible.
Ale vypadá to, že se odpad do toho sféra bot. Ale nefunguje úplně tak, jak by si ho představil. Z těch 2-2P nemá tak šíleně dobrý konverze. Jsem zdravej. Hypnul, tyjo. Petr 4. No nic ve nic. Melichor nám sedí na matchpointu a hodlá ho zdá se využít. Vyvodí jen, že v grand finále prostě... Oh, to bylo dobrý package. No ve Winners Final no, zdá se určitě bude, no. 4 skluzy jako mix-up. Vyvodí hned, Melichor je top 3. Jsme to dopracovali. Tak. GG. V podstatě vyhrál. A fakt říká GG. Že Melichor vyhrál 2-0. Tak a nyní Pidě versus Motion Man. Vyberně. Mně tady je napovídáno. Já teď dostanu na hubu. Ale můžeš si to odkomentovat. To asi nebude asi kvalitní, ale tak zkusím to. Poho, já klidně něco řeknu. Vaše postavy už jsem viděl dostkrát na to, abych aspoň tušil, co se děje. Jakože máš takovou tu auru, co dělá takový ty věci s fireballama. Nicméně Pidě hraje Ravena, že to není tak přesný matchup. Je od systému teda jinak. Jdeme na to. Jak jsem to hrál? To šlo rychle. Hezky vybejtovaný burst. Tak. Wake up Shoryuken to řeší. Vedle. Command grab nevyšel, Pidě už s ním zdá se počítat. Ale teď vyšel. Když to nejde jedno. Ne, Motion si nedá pokoj, prostě command grabby. Ještě pár jich uvidíme. Tak, Shoryuken. Hezký board, to Pidě. Motion se rozhodl tentokrát hrát bez domečku. A zatím mu to zase vychází, má dokonce i life lead. Nevím popravdě, co... Ale jo, on má vlastně. To bylo dobrý. To bylo hezký. Raven má, sice ne, je moc nepoužívá, ale má fireboly. Nebo projektily. Není fireball. Tak, hezký air grab. Ale nemá nabitej excitement, takže ještě z toho nebyla velká konverze žádná. Tak, nějaký ten mix-up. První domeček už tam tady leží. Tak, air grab. Stále nemá dost excitementu, aby pokračoval kombem. Tak, wake up mix up, no to je Raven expert. Bait, hezký, ano. To byl moc hezký bait od nás to. Mám boost, to je plně. Pidě hraje poměrně defenzivně. Dokonce teďka i hodil ten svůj fireball. Akorát zrovna do aury. Nefer byl tak docela nepříjemně bere ty domečky koukami, když je skoro mý, ale ne, skoro ne úplně. Tak, velké kombo. Hezky motion, tak velkou konverzi uvidíme. Ano. Bohužel tady předpokládám, že tohle byl nějaký input error. Že si nechtěl... Že si nechtěl motion vyhodit z rohu soupeře. Hezký command grab, dlouho nebyl. A znovu command grab. Dobře, Motion. Bursty jsou všechny v háji. Až si tam dělají špinavou práci za Motiona. Tak naštěstí pro Pidě Pidě zasáhl. Tak, ano. Kombo do air grabu, irc do air grabu. A první hra jde Pidovi, ale bylo to mnohem víc natěsno, než bych čekal, popravdě. Mouš, nepřiznej si, ty už si proti tomu Ravenovi někdy hrál. To jo, on se ho učí hlavně. To znělo docela. A hlavně to jde po tak, pojďme. Dobrý bejt. Krásnej bejt. Tak, ale Motion dobře využil, wake up Shoryu. Velký tlak. Trocha excitementu, trocha toho nadšení.
Ten excitement, pokud se napletu Ravenovi, zvyšuje damage a dává speciální vlastnosti pár jeho útoků. Tak, Earth, Air Grab, dělá z něj něco ne. Dělá klasický setup, aha, nebyl to klasický setup, bylo to do Command Grabu. Jantier. To není možný dobře pracuje s tím prostorem teďka. Pídě se snaží získat trochu excitementu, což dalo Motionovi čas položit další damage. Výborně. A panáčci už jsou tady. Jestli se Motion nenechá zasáhnout, tak to bude pro Pídu velmi nepříjemné. A nechal se zasáhnout. A jdou daleko od domečku. Ale je nepříjemná situace. Hezky Motion, velmi hezky. Jo! Velmi hezky, ano. To bylo fakt paráda. Ne. Panáčci jsou pryč, už skoro zvládli přejít celou tu arénu. Tak, Command Grab, Irz, Command Grab. Velký excitement v tuhle chvíli. A ten trap se mi povedl. 2-0, ten byl hezký. Bylo tam pár fakt hezkých momentů, jako. Takže. Kus by opadl. Je to fajn. Takže Pítě nám postupuje, takže teď se přesuneme do loseru. Takže dáme odpad Argoneus. Počkat, kdo to... Jo. Odpad. Argo. Můžete. Argoneus. Tak, a já si tady jenom skočím. Iridium se nechal diskvalifikovat, takže Motion vyhraje 0 proti minus 1 poměrem. Tak, a my jsme nyní v loserech. Ale opravdu odpad hrál Kiho vlastně, že jo? Že hrál Kiho? Jo. Hrál Kaje, no. Teda Kaje, pardon. Z nějakého důvodu. Je očkej odpad? Odpad? Ne, Argo vlastně hrál vlastně Kaje. Jo, Argo spamuje s Kajem. Jsme je vidět, že odpad tenhle ten zápas bere s Eurozmi. Zase si ho maina. Jako vidíme, jestli jeho 2P přebije lightsaber. Ale i tak odpad hrál někoho jiného proti Melichorově. To jo, přes pomoc tady. Jo, Slayera, ano, už jen máš pravdu. Díky za připomenu. Ale já nemusím jeho Day One Kai, když se objeví těho levnosti, nezakončuje do DP. fake mix-up. Na druhou stranu ten Kum ve své podstatě mně přijde, že funguje na podobným principu jako Raven. Prostě si jen odává, položí tam nějaký otřesný projektil, pak udělá sérii mix-upů. Plus minus to tak nějak je. Trošku se liší ten styl, kdy ten Raven má vlastně, že on na tebe nalítne overheadama, který může kdykoliv cancelovat dolů, že jo. Tak Groundstar 3H nekonfirmoval counterhit do Grimpa Vipu. Argonus má Irc. Díky tomu vždycky má figury. Fireball Irc. A pěkný 2H je, ale bohužel. Nekonfirm. Tak to je trochu Ten Fireball tam vysel půl věčnosti. Argonus jako pěkně vyblokoval odpadu z Mixa. Tady odpadu nevyšel úplně ideální. A je to 1-0. Argo v day one Kai Kiske, který ti funguje. Je random Kai. Mám pocit, že odpad za chvilku odpadne. Vypadá to, že ani odpadu v main nestačí na Argovo random Kai. Hele, znáš to, je zvyklý hrát proti kvalitním hráčům, takovýhle hovna. Musíme vytáhnout nějaké to meme. Brně, takže...
a pak se sám dostával do domů. Nebo se mi to líbí. A pěkný Antier, aha. Tady hrajou fucís. Oba kluci vyfujou věci fustí. What? Vrně, Vejka přes H. To je cool. O, oh, škoda. Kdyby to podržel díl. Je se fakt dělou zajímavý věci. To? Vypadá to ale, že to Argoneus má poměrně pod kontrolou. Argoneus vypadá, že je spokojený, když může používat Kaio 5S. To je fakt dobrý. Aha, výborně, Dust. O, oh, hezký kombo. Odpad nedropnul kombo. Hayabusa otoč. Hayabusa otoč je celá jeho neutrální hra. To za ně vyřeší, výborně. To je zajímavý worst. Mimochodem, zdá se mi to, nebo Argo prakticky nepoužívá burst? Asi je zatím šetří. No, protože jsem ho ještě neviděl ho ani jednou použít. A, teď použil burst. Teď, ano. Tak jo, tak pardon. A, výborný. Tak, Argo je jako mixerium. A tohle nejpadá dobře. Pátor, že se odpad rozděl, poněl se na svoje Abare 2P a Abare 6H. Hlavně tam prostě naházel ty fireboly a oni mu fakt fungovali. Čiže Abare je, pro ty z vás, co neví, co je Abare, tak Abare je čínský fancy název pro mešování. Japonsky. Samozřejmě, že japonsky. Pro naše ušaly, že mu říkáme čínsky. Abare znamená, že útočíte s frameové nevýhody v přesvědčení, že vám to projde. Přesvědčení vůbec nikdy nemusíte, musíte to udělat. Ano. Pak samozřejmě existuje chytré Abare, to je to, které vyjde, a pak hloupé Abare, to je to, které nevyjde. Se velmi snadno rozlučuje. No, jedno je read, druhý je off. Ano, jedno je read. Pardon. Vypadně, si kdy se zdá. A tohle byl typický příklad Abare. Wake up, ale každý kvěl jako má ospat pěknou pěstu, nicméně. Argoneus a jeho empty low. Já, empty jump low. To bylo zajímavý. Wow. Oh, pěkný, nakonec. Přece jenom jeho fireball porazil fireball opada. Protože ho neutralizoval. Vyblokovaný dál. Tohle ještě furt může být Burst? Tyto opada. A wow. Nakonec požírá kopačku. Kopačku do ložičky. A to vůbec nevadí, že? Opad má na svých stranách. 6H. Teď bych přesně vylačil. Prosím? Oh, odpad vyblokoval cross-up Grid 7. Rozdělovačné nasypnosti. Pěkně konfirmuje. RC kombo do bolesti. A dokrát ale nebyl žádný mix-up. Protože z toho neměl ten hardback. Hmm. To je tady to jak na střelnici. To bylo hodně chytrý. Prostě full screen Arigo, výměna projektilu. Arigo pěkně setupoval jumping day. Viděl, přečetl, že odpad bude dělat Hayabusa otuší. To je read roku. Takový obskurní pohyb, to se nemají nedělat. Kolikátý nejlepší read roku to je? Musíme mít žebříček, znáš to. Benny, teď se tady hrajou Airfoxes. Zahájemu se otrošíc. To bylo zajímavé. Ale vypadá, že to vychází. Mhm. Oho, to bylo dobrý. Nice. Teď to opět hrál dobře, teď to bylo pěkný. No a matchpoint pro oba hráče. Vypadá to, že... Kdo vyhraje tohle, vyhrál všechno. Odpadová vymazlená kůň versus day one guy fakt vyrovnaný meče. Oh, nice, pěkný. Dropuje kombabu, bohužel. Ale to vůbec nevadí, má hrát musel.
Ne, to byl Hayabusa odpada, já jsem to slyšel. Ale vypadá to, že Kaio odvaha stejně antihruje Hayabusu. To je poměrně jinčen. A Ergo je připravený to odvaha dělat. Poměrně konzistentně ho trfuje. Bohužel nevždy do nějakého bolestního fulla. Stejně odpad to, postupně. Chtěl říct, že tohle asi bude hodně bolet a ne. Random Greenfall Viper. Prostě odpad tak nějak jako postupně landuje ty random hity. A Argon se umírá na to. Argon se nechal přesahovat a výborně. Odpad přece jenom. Takže odpad to nakonec vytáhl. Odpad, neodpad. Connection lost. Taky máš connection lost? No tak on odešel, že jo? Jo, takhle, on odešel jakože úplně. No tak už dohrál. Takže odpad vyhrál 2-1. A jdeš rád ty? Motion versus odpad. Tak jak se cítíš? Motion versus odpad? Tak to prohraju, že jsem viděl tady kvalitní setplay. To se nedá, hej. Hej, kokotko, hej. Jo. Tak přeju odpadovi, že to nejlepší, co mu daří. A teď nás tak. Nicméně tohle je loser semifinals, tohle je o čtvrté místo. Tak motion wake up shory, teď to jmenuje jinak, ale efekt je stejný. Dobré, velké kombo bude. Bude. Vybejtoval Wurst. A já budu se odpada. Velká kulička. Command grab. A bane command grab. Tak, dobře vyblokoval motion. A dostal na to kolo. Tak seš Mexičan, takže mexický unblockable prostě blokuješ automaticky. Ne? Tak. Panáčci nám tady pochodují jako život. Rejected. No. To nebylo asi úplně optimální kombo, bych řekl, ale své splnilo. Těžké mixupy tady se dějí. Tak chvilku tady budeme poletovat. Ne. A na jak se budou poletovat. Tak. Už jen zastal prezuru. Odpad nedbá, aura ne aura, on chce hodit fireball. Tady se začínají dít věci. Self-distract. Já jsem tady zapomněl, koukám vynulovat score, takže jedničku motionovi rovnou necháme. Jenom odpadový odebereme. Mochodem, tobě to taky ubírá, ne, ten výbuch? Samozřejmě, když zasáhne a nemáme Aegis, tak to by ti mohlo ten command grab přerušit, ne? Ne. Chceš vanimač se tak už. Jo, dobře. Chceš, se může stát. Tak, to pak ano. Deny, kurz. Přímo pod sebe si ho pokládá. A wake up tlačítka úplně jak ve Street Fighteru. Tak, dust. Tak, můžu si ho položit do rohu. Ale nevyšlo asi úplně, jak můžu plánoval. Tak, tohle asi to bude úplně nevyšlo. Ale to bude, aby se zrovna postavil na jeho max range. Taky neumím. Tady předvádí dokonce i defenzivu.
stačím zírat. Co to tam slyším? Divoké bušení do tlačítka. Takže se to dělá, to je input. To zní skoro jako když někdo hraje Eda ve Street Fighterovi. Série command grabů. Skutečně otravné. Denied. Bye. Teď je na straně Jusu. Tak. Cítím jeho sůl. A 2-0. 2-0. Čím se dostáváme do top 3? Takže grand finále, jak je to Melichor versus Winners Final, Melichor Píně. Tak a ano, teďka Winners Final, počkej, já tady jenom zapíšu skóre. No. Výborně, máme tady Mirror Match. Oni už hrajou. Jo. Počkej, to je Melichor s Píďou, jo? Jo. Tak jenom chvilinku, to bylo na mě příliš rychle. Tohle je hodně spicy, teď vidíme. To proč je tady ten Mirror Match opět? Potřebuji zjistit, jo, mám to dobře. A ještě změním, tohle je Winners Finals. Oh, to bylo hustý. Jsem v životě neviděl. Málo vidím asi hrnou slovy. To byl punish. Úplně, Riot Stone. Nicméně, loni na Battlechecku byl kdosi s velice dobrým solem. Kdo to byl? Kdo? Vyblokoval fireball a sám dělal fluffy, ale požíral country fluffy. Odborný. Jo, teď se stane něco dobrýho. Pojď Píďo, buď levný. Oho, to je dobrý. Bolení. Píďo si dobře pokryl ten... Kantruje Green Viper s tím Shorukenem. Když je sám neodolám, ale Melichora si taky nemusel. Budu sedít, zajímavý věc. Oni se domluvili, že se budou zabíhat. To je právě to krásné na těch solech. Ta domluva vůbec nemusí proběhnout, protože prostě tak hrajou. Chtěl bych říct, že je to otřesný, ale je to úplně boží. To bylo super. To je škoda. To bylo hrozně dobrý. Co se stalo? Vítej Dragon install. Teď jsem viděl věci. To bylo dobrý. No Píďa má bodík nicméně. Mě se toho evidentně nebojí. Jenom připomínám, že se hraje FT3. Protože jsme v top 3. Na winner straně. Counter. Ale Píďa ho dobře přečet. Hlavně Píďa z toho vytáhne větší damage prostě, když už jitne. Výborně. Vůd. Riot s tom evidentně... Jsi úplně neskutečný věc. Jo, DP, jo. To bylo sakra. Můj nejvíc spicy combo, co jsem kdy viděl. Jsi DP, Russell DP, Russell DP. Já jsem to viděl. To byl nejlepší. Viděl, proč jsi tak dobrý? Protože je to český Prodigy. Oh. Nicméně dostal jsem požadavek, že na letošním Battlechecku by prej snad neměl být Axel jako soška. Takže předpokládám, že chcete Ravena. Udělej sola. Sol nikoho nebude. Já se domluvím. Ale když se pak přistavíš tady tohle Mirror Match. Oh. Nicméně, Melichor teďka najednou vytahl z kapsy obří damage.
Rekord ukazuje, že má technologii. Smrdí. Ty tady čekal nějaký rc? Ne. A jeho nedělal. Rekord prostě ukazuje, že má být respektovaný. Výborně, Rekord. kam to mám pídu v ranu svým 5D? To jsem fakt ještě neviděl. Mně rád, co tam focíš? O, dobrý hit config. O, to bude být. Si je mítíš o Jurken od Melichora, prostě vědej ti funguje. Wow, pěkný pětka. Fanfunír? Fanfunír? Cože? Píďa ho udělal o chvilinku dřív, no. O, hit config. Takhle, oh, to bylo levný, ale kluci možná nevědí, že je to v tu. No nicméně 2-0. FT3, Pidio, kam jdeš? Zbrni. Tak teďko podle mě Melichor přicetil taktiky. Sám nějaký ukradl, nějaký technologie. Výborně, Melichor to tyko hraje skvěle. No. Melichor si možná taky myslí, že to je pro tebe. Melichor požaduje, aby ti Pídě uvolnil místo. Melichor už nechce zbít, už se na to těší. Ale sám přitom neví, že se sám dostane do grand finále. Protože teď to celý otočí. Zvrátí celý průběh. Prostě možnost to otočit. Brně, Fafnir Fucis. Jak ty jsi to říkal, virtuální Fucis tomu říká. Výborně Pídio, výborně, pojď. Kombo bylo. Joho! Vortex! Oh. To není možný tohle. Vrně, Melichor ho přečet. Byl hard read. Dospěl k závěru, že bude následovat Shoryuken. Pozdor Mixup. Tohle nebyl Fafnir. Ne, já budu hrát svojí mágo. Tady tahnu nebude hrát svojí mágo. Kdo se na tohle nedívá, ten neví, o co přichází. Právě. Melichor je vždycky za ruky kvalitě. Oh! Melichor nakonec. Melichor porazil. Díky svému hard readu to otočil. On tě říkal, že Melichor obstřed. Tě download complete. Výborně, anti-air Grand Viper na dive-ky. To je fakt technologie z Mexika. Ty padeš. Oh, výborně, Melichor už vynaleznu. Jak blokovat takhle Infinite Shoryukenů. A bohužel dropuje combo, nebo do. Výborný trade. Píďa se snažil baitovat. Nicméně Melichor hard readem přečetl, že nemá co hard readovat, prostě zmačkat tlačítko. 2-1. Brně, vidíš? Melichor to otáčí. Pidia musí malinko změnit své mektické tendence. Si chce porazit tohoto solidního sola. Ale vypadá to, že Pidia vyměňuje charakter. Možná si vezme Rivno. Je to možné. Cože to? Jo. On má svýho dobrýho Zata a Párek má svýho dobrýho Axla. Výborně. Ten Viper technologie jsou příliš dobrý. Tak, Lidi je jako mrtvej. Uvidíme, jak se s tím Pídě poradí. Svej vypadá to, že Drill to pro ně zařídí. A bohužel, to jeho Riot Stomp, který se skrčil.
Teď se dějou věci. Babaru. Nicméně Melichor... Oh, krásný 6P, ale bohužel... Pěkná defense. Jo, pojď, Píďo. Výborně. A nicméně Melichor mešoval trou. Až umřu, tak chci, aby tohle hráli na mém pohřbu. Zaznačilo to. Nechci zápasit. Jo! Antier instant kill. Ne, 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 jo, ne. Ne, až umřu, tak tohle musí hrát na mém pohřbu, fakt. Nelichore, nehraj hovno. Já mu to říkám furt, může hrát cokoliv, jenom nehrá hovno. Ale ten kluk mě neposlouš. možná ti špatně rozuměl. Viktore, jo. Jo, on hraje jenom toho. Oh. To blitz, to ničeho. Tak. Hraje si? Vypadá to, že to Melichor bude hrát na timeout. Antihead Grand Viper nefunguje. Antihead Grand Viper. Takže technologii jsem ještě neviděl. Oh, dobrý. Trefuje ho 2S. Už jsem myslel, že na ten vrták skočí. Na ten drill. V pohodě, on měl nabufferovaný Grand Viper. Výborně, DP až do Mexika. Dobrý spacing. Poho. On toho zata očekuje takhle. Tak jako toho pídně bude mi těžké, jestli to chce otočit. Melichor si builduje bar. A Crossunder... Crossunder anti-air. Přesně podle plánu. Co to bylo? Vyborně. Vypadá to, že Píďa našel taktiku, která nejde přebít. Musíš prohrát na timeout, jo? Jo. Tak, teďka ho trošku učipuje. Pak prostě bude líto to obzorce. Uvidíš, no. To byl bej. Lichor je úplně v prděli. Výborně. Na Lichor našel si... Vidí, já dropnul svoji taktiku. Vidíš, je 60 sekund tady tohohle. Vidí, ho tady bude kajtovat mezi tím. Výborně, ho mojit stal. Ale co se tím mít? Výborně. Má plný bary. Moc pěkný, Melichore. Oh, tak nakonec... A teďka přijde ten instak, jo? Najprv fungoval. Co to bylo? Jo, to je tohle! To je nejlepší! To je nikdy nepoužívá. Prostě, je to zase žralok. A můžu udělat takovou znova. A může to udělat ještě jedno. Pidě ho, nestav mě. Pojď, Pidě, pojď. Jo! Dobrý bloky. Píďa je pryč. Píďa říká, že chce jít domů. Vybejtoval. Ještě 10 vteřin. Já měl, bude zrovní asi třikrát. A říkám, to fakt bude takové. Myslím, že Melichor v tuhle chvíli lituje, že nemá Yoshimiceho, že nemůže spáchat to harakiri. Jaký secret tech? Melichor nehraje mnou. No nicméně ty jdeš ty proti Melichorovi. Počkej, to si takové zbojí to spicy. Wolfajuj. Hehehehe.
Ty mu to děláš na schvál. Výborně, já jsem ready. Ano, heaven or hell. Já se omlouvám. Nic mi nezvíčeme. Jsem našel se tu. Motion právě s údivem zjistil, že nemůže létat, takže nemůže použít pídivou taktiku. Fusky našel jsem. Nefungoval. No. Myslím, že nefungoval. Wake up ten Viper to stock. Možná se zatím nedaří najít optimální taktiku. Sakra. Tohle prostě hodně jako malého, že můžu. Člověk by řekl, že po těch letech hraní proti Píďovi už budeš tušit, co ta postava umí. Takže se dělá Rence, a pak Rence it. To nevyšlo. Ano, Rensen. A Rensen, Rensen. Ano, konečně to někdo potrestal. Co? Bože můj. Co se to tady stalo? Bohu, mám pása tu. Šiši. Pěkný air převoz, pěkný. Dobrencem. A víš, co bys měl dělat? Takový to, ten chytrý stance, co tam potom dává to low, mid, high. Já jsem se ho snažil objevit, tam toho jsem dělal šos. Ahoj. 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 Píďo, potřebujeme prej poradit, jak se dělá ten stance s Axlem. Jaký je taká? Vzadu, ha. Ježiši. Tak, Píďo už je hlasitý, měl by být dobře slyšet, doufám. Jakožto zdejší odborník na mixerovou. Dobrý, já jsem našel taktiky, jo, to pojď. Já jsem to nevěděl, bohužel, já jsem. Jakže je ta hitrka? V čtvrtku dozadu H. Výborně, tak teď jsem vyhrál. Tak, pojďme na to. Našel jsem setups. Tak abych se viděl nějakou analýzu matchupů, jo. Tak, tady to měl být jeden z Axlovo lehčích matchupů. Protože to nemá moc způsobů, jak se dostat k Axlovi. Jako nějak se jim, že jo. Protože stejně uděláme ten Bunny Springer. Jaký follow-up od Rencenu? Follow-up je, máš jich vlastně nahoru. Jo, ale... No nemáme v pravidlech nic o tom, o coachingu, co? No. A ty tam budu muset přidat. Měl bych tam přidat. Chudák, Maduko. Moc pěkný to, když dvou pipí kvařit. Nicméně, dovolí si připomenout, že Melichor je People's Champ. Melichor má velice kvalitní zůry. Tady se stará z Rencenu a 2H. Počkej! Command grab, command grab. Jaký super. Čtvrtku. Dej Rambu H. Jo! Přesný, pane. To bylo fakt dobré. Můžeme vidět, že určitě konečně objevil hajde. Předpokládám, že tímhle skončí celý zápas. Ty pojď, já mám fucíc. Hej, taková. Jo! Kdybych mohl v tom chvíli Melichorovi něco doporučit, tak bych mu doporučil dělat víc Banditbringer, protože podle mě nemá tušení, co s tím máme chtěl dělat.
Výborně. Dobře jsem poradil. Edgar tě evidentně slyší. Důvod, to bylo za to, který dostal. Antier se dá. Jakýkoliv začátku z Mike Chase, tak jsem taky to většinou oblíbeným tlačítkem se stalo Baha. Já si jsem hypeku. A víte, co je na tom nejlepší? Že je to FT3. to je jedno. Ty vidíš, že Medical Vogel nezná panic, to je super. Co mačky? Jo! Ty má nikomu. A pozitě Panichor úplně neví, co má udělat. A podle mě to dost možná bude jeho konec. Já jsem to hejtek jako úplně vymešoval. A potom nejlepší. Koukni si, jak tam dělám alternativní hejteky. Tak říkám. Podle mě cílem Kamalichorovou KGST by byl Banditbringer, který bohužel nedělá dostatečně, protože jak můžeme vidět, tak Max Chant pořád pokrývá jenom sem, buď Rensenem nebo 2H. To jsou jediný dvě tlačítka, který on umí mačkat. Má nějaký jiný? Má to 2S právě, jako Antier. Počkej, Meet in 2H je evidentně fakt dobrý. A potom z toho tady ten Vortex. A potom tady ten mixer, že uděláš dva hity toho 2H. Udělej ty dva hity toho 2H, že jo? To je to mixer. Ale ne, až ne, když je ve vzduchu, prosím tě. Sakra. Včte v tobě jak v knize. Ježiši. Říkám, že v tobě čte. Ale má cítří. To bude super. Použil tu invincibilitu toho Dragon Install startupu, aby se vyhnul tech trapu a potom potrestal jeho tech trap superem. To bylo moc chytý od Malichora. To se mi líbilo. Od teď to přidáváš do své hry, jo? Teď to přidám do své hry. Takže s tím extrémem objevil Infinite. To má nejhoršej tak, kterou jsem viděl. Poho. Výborně. Takže se pokouší rozvinout zónovat Rensenem. Nebudem si znalhávat, Rensen není vůbec špatný zoning tu. Hlavně když ho vycnete. Výborně. Dobře se Rensen velikor skáče kolem hajtaky. Tak tohle může být dost spicy combo. Výborně. Tohle byl actually úplně optimální rozhodnutí, co mohl udělat. Je to 2-1, když se rychle to otáč. Tohle bylo moc chytý. Melichor evidentně ví, co dělá. Melichor našel setups. Setupuje si traps. Já jsem Potěmkina. Ne, Potěmkina ne. Potěmkina není dost spicy. Tak co je hype? Slayer, pojď. Jaký pile Unger? Pile Bunker je, uděláš Dandy Step, QCB, K, nebo P, a to zmáčkneš P. QCB, K, aha, jo. Nebo H? Já nevím. Prostě cokoliv z Dandy Stepu je dobrý. Cokoliv z Dandy Stepu je dobrý. Počkej, jaký to? Backdash, jump, Dandy Step. Výborně. Velichor ukazoval svůj standardní frame trap setup Meaty gunplay Fafnir. Jsem tě mluvně, základní mixa, který i já vím, tady s touhle postavou je, že se postavíš na soupeře a v okamžiku, kdy udělá wake up, tak uděláš forward dash. Jakmile ho knockdowneš, tak se k němu postav a na wake up udělej forward dash. Výborně. Je vidět, že Velichor unlocknul tu strategii, kterou potřebuje proti Mixčanovo Slayerovi. A to bude házet Gunflame. Protože Gunflame je dost aktivní na to, aby chytil ten distem. Já jsem našel spam. Teda je to moc chytře. Evidentně dají trik. Forward dash jsem říkal. Já
Takže evidentně vymýšlí skoro optimální kombo. Jenom tam chyběl ten obdob. Dobrý, pozdrav, pak když z papíru. Použil. Jo, tak ten byl super. Teď potom, uděl, potom musíš udělat pipeline grid. Jo, tak to je úplně epic. Teď ještě mít ten barna. Můj ty gunflame, pipebunker. Tak je to papír. Už nemá jsou pipebunker. Mám jsem protestor, kde měl prst booster. Malichor má celých 75% metrů. Předpokládám, že už někdy to. Dvě dragon install. Už já nevím žádný dragon install. Tak tady grdy vidí. A teď jsme. Nice. Dobře si připomenout, že je to 2-2. A můžeme pouze typovat, jakou postavu pěkně motion teď. Celý replay nevyšel. Stejně tak pick up and play. Jako jiné zábavné postavičky. Kročová akci. Ježišmarja Maja. Ten děl dostrelí se. Ježíš, co zas bude delfínu? Už vlastně nehraje Tridat. Že hraje do tu. Tridat by měl hrát Answera. Respektive se pořád stěžuje, že Answer je moc pěkná postava, ale ta hra je nejhorší. Kej toho Answer hraje špatně. Ty hraješ špatně, ještě jsem tady neviděl jedinýho delfína. Jo, respektuji. Požaduji delfína. Tak, výborně. Dalšího. Jde vidět, že Mixchen úplně neví, jak se má vypořádat s Gunflamem. Dobrý Ukizeme. Ukizimbabwe. Ukemize. Tak se to říká. Ježiši, ten mešer. Všem Melichor zase, jako vždy, použil svůj... Zlaný Melichor. To si udělám nejprve. Takže dobře zónuje beatbole. Ale mám pocit, že pod Melichorovi takový dojde Dragon Install, bude o to bolet. Která to bolet nebude. Evidentně. Futsis. Futsis. Málo delfínů, protestuju. Ale úplně mi to nevychází. Protestuju proti absolutnímu nedostatku delfínů. Nerespektuješ životní prostředí. Tak já jakému spavím delfína. Ty vole. Pick up throw. Evidentně standardní jeho setup mýty gunflame. Papmir. Bohužel ten nadbul gunflame. No, ještě výborně trestá rýpí. Jak je jeho dobrým zvykem. Bylo takový děvidlovský. Gunflame do Papmiru, to jsem ještě nikdy neviděl. Jak se prostě naučíš věci. A vypadá to, že možná půjdeme do posledního kola. Ale pan Yamada zase bude. Pan Yamada. Ty vole, proč? Velicho výborně trestá S Delfína. Jak se jmenuje? Genet Viperem, pravda. Co to bylo? Oh, pozor, tak. Na šestý Maja má broken air buttony. Dobrý, tohle byl moc kvalitní zápas. Hrajeme s Mexičanem? Ano, hrajete s Mexičanem. Skoro bych chtěl hrát Solmiro, ale já se vám musím. Já budu hrát Rabeno. Já budu hrát velice váž teď. Já taky. Jinak by to byla koluze. Je to tak. Tak si dáme do drštičky aspoň. Kde je ten Raben tady? Tak jdeme do grand finále. To si u toho jako budem povídat, jo, ironicky. Řeknu, co udělal za mixer. Je to takhle v pohodě? Jsem slyšet? No, nevím, no, není to optimální, ale... To je optimální. Ale co zatím není? Tady potřebujeme slyšet akorát... Tejo, bro. Tak, Píďa chce být nadšený. Já jsem tady zapomněl, že skóre. Tak.
Jo, hustý. Bouchin dělá hustá air komba. Command grab setup. Cože? Byl back grab, pokud jsem koukal dobře. A burst. Raven nalétává na scénu. Jo! Motion dobře přečetl, že tam bude command grab. A nebo prostě vyskočil. Sakra, fíjel. A to nestačilo. Wow. Kdo z koho? Ne! Wow. Tohle bylo nicméně napínavé. Mě netrefila ta frdlondíkou. Hezký anti-air. Burst dostal speedy. A jedem. A kombo. Kulička. A jedem. Kde je nadšený až k zbláznění. Teďka už by mu command grab, pokud se nechal to měl vést do komba. Ježiši, co to je? To bylo zajímavé. Command grab a do komba, ano. Ale to nebyl bůh super. A tohle by nemusel jakože zabít. Ale jo, tak jo. Já se asi odpojím, já bych tady tomuhle animatu říct pořádně. Tak jo. Tak se dí. Brně, už se tady připojuju random hráči. To je fakt skvělý. Raty si stěžuje, že prej Jackovi proti Rabenovi strašně slabá. Že nemá dobré defenzivní možnosti. Hezký air grab. Kdy je nadšený úplně na maximum. Ale je smrt. Rychlý mix-up, burst je venku. Mimochodem jsme v druhém kole, já ještě nemusel použít burst. No, už jsme konečně vstávám do mečky. Úplně jeden už je zase pryč. Tohle bude asi smrt. K tomu excitementu. Nebyla. Poslední pixel motion třeba něco vykouzlí. Ne. Musíš předvíst nějaký Street Fighterovský kombat. Ještě vyhoďte ho, proboha. Přesuneme se někam vedle. Já se teda snažím. Jo, odešel, jo. Ne, byl odejít. Asi, a někdo odejít, asi pít.
Asi ho pídě odešel. Poděkoval mu za účast v našem turnaji. Tak jo. Potenciálně poslední kolo. Kdyby se s tím netrápí. Tak se by dobře být. Musím vyhodit auru. Tak, domečky jsou venku. Všechny, které šly. A panáčku přichází na scénu více víc. Bohužel, vypnutej. A tři domečky mají. Tohle vypadá poměrně... Ale ne, třeba něco to zakouzlí. Nicméně mám pocit, že je tu nějak málo command grabu. Pár těch ravenovských mixetů. Ne, nemyslel jsem pít o tvých command grabů, myslel jsem tím motiona. Ne, to je match point, na čem se teďka pídě pohybuje. A výborně, command grab, konečně, krása. Lehce to ubralo. A 3-0. Pěkně zajel. Takže... To je pro dnešek vše. Dneska to bylo velmi výživné. To hodně spicy. Dneska to bylo hodně kořeněné. Místy i lehce přesolené. Ale myslím, že to dopadlo dobře. Teď nás trochu štěstí bude třeba i o něco více. Takže, já děkuji všem účastníkům za účast, děkuji všem hráčům za hraní, všem divákům za dívání. Připomínám, příští úterý máme PCčkovej Tekken. Připomínám, pokud někdo hrajete Tekkena, tak tuhle sobotu v Brně je offline turnaj, Tekkenovej, menší, ale je. Takže doufám, že tam někdo dorazíte. No, a jinak Guilty Gear za měsíc zase, druhé úterý v prosinci. Tady na streamu. Budu se na vás těšit. Dar. Ahoj.